Firmu Komakal jsme si vybrali pro realizaci daného projektu hned z několika důvodů. A to je za prvé, že je to ryze česká firma s regionálním působením, což velmi usnadňuje komunikaci s firmou už při realizaci, výrobě i následném odzkoušení výrobků. Za druhé, to je i určitá pozitivní zkušenost, kterou jsme s firmou získali z předchozího projektu, kdy jsme ve spolupráci s firmou při využití jejich produktového portfolia sestrojili přenosný systém pro revizi požárních hydrantů a kontrolu vodovodní sítě. Ten v té době nebyl vůbec na trhu a nám se v provozu velmi osvědčil. A v neposlední řadě je to i to, že firma disponuje vlastním vývojovým centrem a je schopná nabídnout řešení, které je pro zákazníka přímo ušité na míru. A to jsme taky v plné míře využili. Samotná spolupráce pak probíhala již díky zmíněným důvodům, které jsem vyjmenoval, velmi konstruktivně, a to formou osobních návštěv jak v sídle firmy, tak v provozech Ostravské vodárenské společnosti. Takže dneska můžeme říct, že přístroj je odzkoušen jak po teoretické, tak praktické části přímo v provozu.